Zdravím vás ze zříceniny Hradu Ostrý, kam jsem dorazil dneska s Aaronem na testování prabosek Beastlow. Můžu teda říct, že po včerejším testování a dnešním testování, dneska jsme šli trošku do kopce, kamenitej, hodně povrch, tak boty nám dělají velice dobrý dojem. Myslím si, že pro takový ty naše výšlapy, co s Aaronem absolvujeme, je to značka ideál. Tady po tom českém středohoří, kudy se dá různě chodit po různých kopcích, tady jich je spousta a hodláme jich co nejvíc tady pokořit, tak ta botka prostě funguje. Je bez vibramu, je bez Gore-Texu, je to bota z kategorie zelená zóna, tedy vymysleli si ji sami zákazníci a můžu teda říct, že si ji mysleli dobře a Prabos ji dobře vyrobil. Na takové to courání, výletničení, na, řekněme, nenáročný kopce ji určitě můžete použít. Ta bota je prostě na každodenní použití, jestli budete běhat po lese nebo po městě, bude vám dobře fungovat a bude vám oporou. Takže taková malá recenze na tyhle boty. Pokud by vás zaujala, zastavte se u nás v APMku, rádi vám poradíme, dáme vám vyzkoušet, protože u těchto botiček to u nás určitě nekončí, ale najdete tam celou škálu outdoorových bot, Prabosu a samozřejmě taky Asolo.